Dobrý den. Vítám vás u třetího letního sestřihu na padelské kabelové televize s datem 9. srpna. Tentokrát se společně podíváme na některé události, které se uskutečnily začátkem letošního roku. Na pozemku v lokalitě Pahrbek, a to konkrétně za městskou ledovou plochou, proběhl 22. ledna odborný geologický průzkum podloží. Během měsíce ledna byl na pozemku za ledovou plochou v lokalitě Pahrbek proveden geologický průzkum podloží, na kterém by měl vyrůst plánovaný sportovní areál. Konkrétně se jednalo o 5 sond, z nichž 3 byly v podobě průzkumných vrtů a 2 jako statické penetrace. Jádrové vrty 1 a 3 byly vyhloubeny do hloubky 15 metrů a vrt 2 byl do hloubky 10 metrů pod úroveň stávajícího terénu. Polní zkoušky neboli statické penetrace dosahovaly rovněž hloubek 10 metrů. Tyto zkoušky proběhly 2 týdny před průzkumnými vrty a s pomocí penetračního hrotu se zaznamenávaly hodnoty odporu podloží na tento hrot a tření na jeho plášti. Sondážní práce na tomto pozemku byly dle informací Jaroslava Losmana, odpovědného řešitele tohoto geologického průzkumu, navrženy v dostatečném rozsahu pro aktuální potřeby projektové dokumentace. Terénní práce byly doplněny také geofyzikálním průzkumem, který byl proveden ve vybraných místech linie konstrukce předpokládaného založení haly. Její půdorysný rozměr vychází z architektonické studie architekta Michala Hladila a plocha má rozměr cca 49x47 metrů. Vzhledem k terénu, kdy je v některých obdobích špatně přístupný z důvodu vysoké hladiny podzemní vody, bylo využito k provedení průzkumných vrtů zimní období. Odpovědným geologem v lokalitě Pahrbek byl Michal Bednařík, který podrobně studoval vzorky z vrtů, kde bylo už pouhým okem patrné vrstvení horní zeminy, písku i dna moře. A i když horní vrstva byla zamrzlá, nižší vrstvy písku se velmi lehce drolily. Všechny odebrané vzorky z vrtů putovaly do akreditované laboratoře, kde v současné době probíhá jejich podrobná analýza. Dle slov Jaroslava Losmana, z laboratorních rozborů budou následně stanoveny potřebné fyzikálně-mechanické vlastnosti zemin a na základě výsledků podrobného geotechnického průzkumu budou definovány základové poměry v místě budoucí stavby. V závěrečné zprávě pak budou uvedena doporučení i pro případné založení této stavby na pilotách, tedy hlubinném založení základů pro celou stavbu. Klášterní kaple v Napajedlích hostila 12. a 13. února okresní kolo soutěže ve hře na klavír, kterého se mezi téměř 90 soutěžícími zúčastnili i žáci místní umělecké školy. 12. a 13. února se v Napajedlích uskutečnilo okresní kolo ve hře na klavír. Zázemí pro všechny soutěžící zajišťovala základní umělecká škola Rudolfa Firkušného Napajedla a samotní mladí klaviristé koncertovali v klášterní kapli. Uskutečnila se dvoudenní soutěž okresního formátu, ale je to v rámci celostátních soutěží ve hře na klavír, které se konají co 3 roky. A vlastně každý rok se konají nějaké soutěže, akorát v 3letých cyklech, aby se ty nástroje mohly vystřídat všechny. A musím říct, že už se po několikáté konají klavírní soutěže okresní v Napajedlí, v klášterní kapli, protože je to překrásný prostor, je tam výborný nástroj a řekla bych, že k nám všichni jezdí velice rádi. Vzhledem k počtu soutěžících se okresní kolo muselo rozdělit do 2 dnů, kdy první den soutěžili mladší kategorie a druhý den ty starší. Klavíristi jsou takový početný muzikantský národ, taky jsou hodně ambiciózní a letos k nám přijelo, nebo bylo přihlášeno 89 dětí, z toho byly 2 nemocné a ten zbytek opravdu soutěžil. Když vlastně těch dětí bylo tolik, z kolika základních uměleckých škol sem přijeli? Přijeli v podstatě ze všech základních uměleckých škol a tady na Zlínském okrese je jich 20. Kolik dětí z Napajedel se zúčastnilo? Za naši školu se zúčastnila Ellen Tomaštíková, Martina Kolaříková, Lucie Svobodová a Anička a Verunka Leovi. V jakých kategoriích se soutěžilo? Soutěžilo se od 0. kategorie, tam byly nejmladší děti do 8 let, až po 10. kategorii, to byly solové kategorie,
a pak ještě soutěžili v kategorii čtyřruční hra a tam se zúčastnilo asi 12 dětí. Do poroty usedlo hned 7 pedagogů vyučujících hru na klavír v 7 základních uměleckých školách z Zlínského okresu. V porotě usedli zástupci základních uměleckých škol z Zlínského okresu. Říkám naschvál zástupci, protože výjimečně se mezi nimi, mezi paními učitelkami vyskytl i jeden muž. A předsedkyní poroty byla paní učitelka Hana Dudáková ze Slavičína. Každý z porotců měl nelehký úkol ohodnotit objektivně jednotlivé výkony, které museli v rámci kategorie splňovat daná kritéria. Každý porotce, který k nám přijede, tak by měl už přijet se svou představou. Jo, ti zkušenější, ti už jsou zběhlí, ale hlavně ti mladí, by si měli uvědomit, kolik bodů jsou ochotní za jaký výkon dát, co jsou ochotní v rámci ještě určitého umístění odpustit, co preferují. Proto je dobré, jestliže v té protě je 7 lidí, to znamená 7 pohledů na věc, 7 názorů a zohlední se tak vlastně všechny ty aspekty hry každého dítěte. No a oni pak ti porotci bodují v rámci bodového rozmezení, kdy od 21 bodů až po 25 je první místo a pak to postupně klesá až k čestnému uznání. Učitelé vybírali či pomáhali soutěžícím s výběrem repertoáru, který musel být pestrý na žánr a zároveň musel odhalit technické dovednosti a hudební cítění klavíristů. Solová hra je podmínka, že musí hrát děti z paměti, musí hrát určité skladby, teď nemyslím konkrétní, ale musí to být 2 rozdílné skladby z různých slohových období a musí splnit minutáž. Je to dané samozřejmě zase podle věku, mladší děti to mají kratší tu dobu a ti starší už musí zahrát i 10 minut a víc. Vybrat z téměř 90 soutěžících ty nejlepší ve svých kategoriích nebylo jednoduché, a tak porota udělila první místo hned 30 soutěžícím, z nichž 18 postoupilo do kola krajského. Na začátku jsem jim řekla, že vítězi budou všichni, protože vlastně zvítězili ve svých základních uměleckých školách a byli vybráni z toho početného množství dětí reprezentovat svou školu. A samozřejmě jejich paní učitelky pro ně jsou stejně jejich děti nejlepší a pro rodiče to je úplně stejné. A musí se jim to říct na začátku, aby hráli zvlášť ty nejmenší děti s odvahou a bez nějakého velkého respektu, který by je svazoval. No a porota byla na jednu stranu přísná, protože nedávala vysoké body, na tu 25 nejvyšší bodové ohodnocení si sáhla snad jenom 2x, 3x. Ale hodnotila, mohu-li to posoudit, spravedlivě a všem stejně. A v každé kategorii výjima jedné, která byla taková trošku slabší, tak byla vždycky 2, 3, 4 až 5 prvních míst, řada druhých míst a jen velmi, velmi výjimečně třetí místo. Čestné uznání ani nebylo uděleno. A navíc ta letošní soutěž byla výjimečná tím, že tam nebylo žádné slabé vystoupení. A co se týče naší základní umělecké školy, tak máme obrovskou radost, protože všechny naše žákyně, které tam byly, hrály báječně. A to do té míry, že byly hodnoceny jejich nejenom technické zdatnosti, ale také to, jak se do té hudby uměli položit, jak uměli ten cit z toho dostat a jak se dobře poslouchali. Lucka Svobodová získala 2. místo, Martina Kolaříková ta získala 1. místo, další 1. místo získala Leová, která postoupila i do krajského kola, které se bude za měsíc konat v Kroměříži.
No a potom největší radost jsme měli z Elenky Tomáštíkové, která získala první místo a zároveň byla absolutní vítězkyní celé soutěže z toho dvoudenního klání, což opravdu je pro nás obrovské vyznamenání. A taky je to obrovské vyznamenání a poděkování paní učitelkám, paní učitelce Lence Kuběnové, která připravovala tady tu Elen, a taky paní učitelce Kosové, která připravovala dvě děvčata. Paní učitelka Kuběnová nám udělala ještě další velkou radost, protože její čtyřruční hra ve složení Anička a Verunka Leová získala opět první cenu ve své kategorii ve čtyřruční hře a bude nás reprezentovat taky v krajském kole. A musím říct, že o to byla zase ta radost větší, že ta děvčata získala nejlepší umístění v té čtyřruční hře. Takže zase velká radost. Děti k těm oceněním a k diplomům dostávaly ještě takovou zvláštní cenu nebo ocenění. Co to bylo? Bylo to pekseso a nebylo to obyčejné pekseso. Bylo to pekseso, které vyrobili žáci paní učitelky Evy Langrové Plaširybové. Namalovali ti nejmenší ptáčky a ti se vlastně skládali do těch dvojic a vzniklo z toho krásné ptačí pekseso, které na té lícové straně má to naše usměvavé sluníčko základní umělecké školy Rudolfa Firkušného. A dětem i paní učitelce patří velký dík za tak vynikající nápad a za to, že jsme ho mohli vlastně zužitkovat jako odměny pro každé soutěžící dítě. 12. ročník cestovatelského myšmaše vyprodal 20. ledna sál napadalského kina díky svému bohatému a pestrému programu. Oblíbený cestovatelský myšmaš se v napadalském kině uskutečnil již po 12. Svými zajímavými a netradičními tituly, hosty a příjemnou atmosférou se stal velmi žádaným a návštěvníci zaplnili sál do posledního místa. Programem provázela Kateřina Tilšerová a Pavel Rybníček, kteří jsou spolu se svými kamarády cestovateli, spoluzakladateli této cestovatelské akce. Program zahájil Tom Surchai se svou cestou do zapomenutých zákoutí Japonska, který po svém vyprávění nabízel ve vestibulu kina čaje z různých koutů světa. Se svou potulnou čajovnou se toulá světem již 20 let. Martin Pulpán vzal návštěvníky na hedvábnou stezku po stopách dávných karavan z Turecka do Číny. Prošel tisíce kilometrů přes hory, moře i pouště a zažil dobrodružství, které se nikdy nezopakuje. Publiku povídal o světě, jaký je, a ne, jaký bychom ho chtěli mít. Pavel Svoboda své cesty směřuje převážně do odlehlých horských oblastí Asie, Jižní Ameriky a Evropského severu. Tentokrát tedy divákům v sále povyprávěl o Peru a Kolumbii, kam se vydal za krásami And. Jeho vyprávění bylo pestré nejen oděvy místních indiánů, ale i místy a událostmi, která prošel a zažil. Od návštěvy Machu Picchu přes tradiční tanec masek, svatbu na jezeře Titicaca až po noc v kaktusovém lese. Pavlína Adam přijela návštěvníkům přiblížit Jordan Trail. Při němž prošla 675 kilometrů Jordánskem a poznávala zemi Beduínů. Jordan Trail začíná na severu země u syrských hranic a vede až k Rudému moři na jihu. Pavlína Adam tam prošla cestu napříč vyprahlou krajinou plnou písku a úzkých kaňonů, kde potkávala velbloudy a neskonale pohostinné lidi. Mezi jednotlivými přednáškami byly vedle různých voňavých čajů k dispozici i kulinářské speciality z kvalitních veganských i vegetariánských surovin, které návštěvníkům umožnili ochutnat mimo jiné i asijskou a indickou kuchyni. Někteří přednášející sebou dovezli i knihy, které vznikly na základě jejich cestování a diváci si je tak mohli zakoupit i s autogramem. Ani při letošním ročníku nechyběla nabídka vyřazených knih a časopisů o cestování z knihovny Boženy Benešové a v samotném závěru se losovaly ceny z bohaté a hodnotné cestovatelské tomboly. Velký dětský karneval s podtitulem Divoký západ přilákal 28. ledna do sálu Sokolovny téměř 300 návštěvníků, včetně pestrobarevných a tematických masek. 28. ledna se v sále Sokolovny uskutečnil velký dětský karneval.
Letos si členové divadelního souboru Zdeňka Štěpánka připravili téma Divoký západ. A tak i úvodní scénka, kterou připravil Mikuláš Švehla, zavedla návštěvníky mezi kovboje a indiány. Jejich boj o území byl ale završen smírem v podobě společného tance. Tanec doprovázela živá hudba u táborového ohně a tradičního indiánského týpí. Malých indiánů a indiánek i kovbojů a kovbojek bylo v sále opravdu hodně a dovádění při tanci je bavilo stejně tak, jako soutěžení v připravených tematických hrách. Podle pití whisky se poznalo, kdo má tu správnou techniku ze salonu Divokého západu. Na překážkové dráze se poznalo, jaký je kdo jezdec a jak umí skrotit svého divokého mustanga. Házení podkov zase prokázalo, jakou má kdo mušku, odhad a jak si dokáže osvojit techniku hodu. V rámci programu mohli děti vydechnout v koutku domů dětí a mládeže Matýsek, kde si vyrobili šerifskou hvězdu nebo stavěli totem s Lego kostek. Možností bylo také nechat si namalovat obrázek na obličej. Občerstvení si pro všechny děti i jejich rodiče připravili členové sboru dobrovolných hasičů na Pajedla. Mezi tanečním dováděním všech masek na parketu se návštěvníkům přišlo představit i 5 dětí z kroužků Minidance Domů dětí a mládeže Matýsek pod vedením Gabriely Sokolové, které pomáhá Aneta Adámková. 7 kluků z celkového počtu 13 z oddílu sportovní gymnastiky Téje Sokol na Pajedla se zaměřením na všestrannost předvedlo svou sílu, odvahu a ohebnost. Chlapce vedou Olga Pekařová a Marika Antošová. 15 děvčat z kroužku Fun Dance Domů dětí a mládeže Matýsek se rozjeli na parketu na plné obrátky. I tento kroužek vedou stejné trenérky jako kroužek Minidance. A vystoupení zakončilo 6 dívek z celkového počtu 10, které se v Téje Sokol zaměřují na team gym a všestrannost. V jejich sestavě ukázali krásu a pružnost gymnastiky. Tyto dívky trénují Monika Jablunková, Míša Škopíková a Vendula Vysloužilová. Mnohé děti v krásných a originálních maskách se nechalo tanečním či sportovním vystoupením inspirovat a rozjeli to na parketu stejně jako členové divadelního souboru Zdeňka Štěpánka na Pajedla, kteří s klubem kultury na Pajedla karneval připravili. Na závěr nesměl chybět poklad na stříbrném, tedy spíš modrém jezeře, ze kterého si děti mohly na památku vylovit balónek nebo sladkost. Radost z dovádění zářila dětem v očích a tak spokojení pořadatelé děkují téměř 300 návštěvníků, kteří s nimi přišli zažít časy Divokého západu. Do sportovní haly 2. základní školy v Napajedlích přijelo 13. a 14. ledna na 350 dětí ve věku 5 až 12 let, aby se zúčastnili dvoudenního turné v minivolejbalu. Sportovní hala 2. základní školy se na 2 dny zaplnila malými volejbalisty a volejbalistkami. Všechny tyto malé sportovce pozval do Napajedel místní volejbalový klub, který pro ně uspořádal dvoudenní turnaj v minivolejbalu. Obnášelo to, že jsme vlastně uspořádali turnaj minivolejbalu v barvách, což je projekt Českého volejbalového svazu na to, jak již tím nejmenší by si mohli zahrát volejbal, protože volejbal je technicky náročný sport. A samozřejmě 5-6 leté děti si nezahrajou volejbal. Takže je vymyšlený takovýhle systém různých úrovní, kde ty nejmenší hrajou v podstatě přehazovanou ve dvou a od každé další úrovně se jim přidává nějaká volejbalová aktivita. Končí to barvou modrou, kde už se v podstatě ve třech na, řekněme, polovičním hřišti, než je normální volejbal, hraje v podstatě klasický volejbal. Jelikož jsme součástí Zlínského volejbalového kraje, tak téměř každý z těch oddílů, které v tom Zlínském volejbalovém kraji funguje, pořádá jednou za čas takovýhle nějaký turnaj. Bohužel letos, protože bylo těch turnajů málo v loňském roce, takže když jsme zveřejnili, že uspořádáme turnaj, tak se nám přihlásilo neskutečné množství dětí, týmů, oddílů. Takže jsme se nakonec rozhodli, že i přesto, že jsme to vždycky v minulých letech dělali za jeden den, že rozšíříme tuhle tu akci na 2 dny, byla to sobota, neděle, s tím, že nebudeme odmítat v podstatě žádné přihlášené, protože jinak bychom museli totálně redukovat vlastně počty a to se nám nechtělo. Takže jsme začali přípravou před asi týdnem nebo týdnem a půl. Je potřeba zajistit veškeré, řeknu, zabezpečení, to znamená
tady ty mobilní kurty, které jsou tady postavené, pásky na lepení čár a samozřejmě lidi, což je to nejdůležitější. A jsem rád, že v podstatě všichni členové oddílu se nějakým způsobem zapojili, zúčastnili a pomohli nám a myslím si, že to bylo na tom vidět. Jak staré vlastně jsou ty děti, od kolika mohou hrát a jak vlastně se ty barvičky vlastně jim přikládají? Jasně. Takže žlutá, což je v podstatě taková přehazovaná, jsou to 5-6 leté děti, pak je oranžová, kde už musí mít jedno volejbalové odbití vrchem, to znamená prsty, ale furt se ještě chytá balón a háže, to jsou tak 7-8 leté děti, pak je červená, kde už se odbíjí pouze obouruč vrchem, což jsou ty prsty, a to jsou ty děti, řekněme, 9-10 let. A potom 11-12 let děti hrajou tady ten modrý volejbal, což už je v podstatě ten volejbal. Tady už v té vyšší kategorii, v té nejvyšší se to prolíná s tím, že oni už hrajou i šestkový volejbal vlastně za mladší žačky, mladší žáky. Jo? Takže takhle a tam už opravdu hrajou volejbal. Jsou ty družstva smíšené nebo jsou to holky a kluci zvlášť? Tady jsou ještě ty družstva smíšené. U modrého volejbalu někde podle toho, jak jsou na tom ti kluci dobře, tak se dělají oddělené turnaje. Tady u nás, jelikož se přihlásili asi 4 družstva chlapců a nebyli výkonnostně, řeknu, uskočení nahoru, tak jsme nechali turnaje jako mixový, takže se hrálo všechny kategorie dohromady. Kolik vlastně těch týmů teda dojelo? O kolik jste se museli starat děti? No. Tak to je ta zásadní otázka. Dojelo nakonec 152 nebo 153 týmů, nejsem si teďka úplně jistý, což dává dohromady přes 350 dětí a z 12 klubů z celého toho kraje. Já jsem neviděl nikdy, že by dojelo 12 klubů z celého kraje, takže opravdu to byla účast obrovská. Hrají vlastně tam i napajedelské děti, kolik jich vlastně máte letos? Určitě hrají na napajedelské děti. Ve žluté kategorii myslím, že hrálo 5 týmů. V oranžovém si myslím, že 7 týmů. V červeném tam máme takovou jako lehkou pauzu, takže tam hráli asi jenom 3 týmy. A ty modré hrálo 5 týmů. Co my máme za děti, tak vlastně v těch přípravkách nebo tady v tom minivolejbale v těch dvou kategoriích máme dohromady asi 25 až 30 dětí. Mladší žačky, tam jich máme 18, u starších žaček 20 a pak máme tým, který ještě loni hrál kategorii U20, neboli kadetky, ale letos už začal hrát krajský přebor žen, kde je jich přibližně 15-16. Jakým stylem vlastně se tady ty turnaje hrají? Je to vlastně každý týden nebo jezdí se každý měsíc? Takže první, co bych řekl, je ten princip té hry. Ten princip té hry je, že se hraje na čas. I přestože volejbal se hraje na body, tak tohle se hraje na čas, aby nedocházelo vlastně k posunutím těch jednotlivých zápasů. Třeba, jak můžete vidět, tak u nás v hale jsme měli 8 kurzů. Jo? Takže se hraje 5, 6, 7 minut podle toho, jakým způsobem, kolik máme přihlášených týmů. Co se týče organizace, tak tady vlastně není to nějaká pevná soutěž, nemá pevné termíny. Nicméně koordinátor pro minivolejbal ve Zlínském kraji se stará o to, aby jsme měli už předběžně nějaký kalendář. Většinou to vychází tak jednou, maximálně dvakrát do měsíce, že se ty turnaje uskuteční. Bohužel v roce 2023 se jich uskutečnilo něco míň a proto ten zájem teďka byl tak enormní. I když se výsledky těchto turnajů nepočítají do žádné ligy a nezapisují se do průběžných tabulek, děti neodešly s prázdnou. První 3 týmy ve svých kategoriích dostaly medaile a ostatní diplomy za účast i dárky od sponzorů. Sportovní hala 2. základní školy byla spolu s místními volejbalisty důstojným hostitelem takto velkého turnaje, přesto časový prostor v ní trénovat sportovci hledají jen těžko. Prostředí v napajedlích je určitě, pokud budeme srovnávat tělocvičný v kraji, tak je určitě tahle ta 2. základní škola má opravdu hezkou halu. Co s čím se trošičku potýkáme, tak je samozřejmě její vytíženost, zejména tréninkově. Takže musíme využívat i tělocvičnu na první základní škole, která je teda sice teďka zrekonstruovaná, nicméně její rozměry jsou na volejbal velmi hraniční, a třeba, takže tam máme většinou pouze ten minivolejbal a i tak prostě v nějakých těch 16 dětech v téhleté tělocvičně je to dost někdy na hraně. A musím říct, že některé žačky nám trénují v otrokovicích na trávníkách, protože tréninková vytíženost téhle haly je vlastně obrovská. Od, já nevím, třeba 4 hodin odpoledne do 8 až do 9:30 večer se tady prostě nedá najít tréninková jednotka. Jak jste byl sám jako organizátor spokojený?
Já myslím, že to bylo výborné. Musím poděkovat celému tomu našemu oddílu a všem těm dětem, dospělým, ženám, mužům, kteří přišli, kteří nám pomohli, kteří pískali, kteří zapisovali a tak dále. Prostě bylo to dohromady asi 30 až 40 lidí, kteří se tady za ty 3 dny vystřídali. Samozřejmě byli tu zejména ženy, které tady byly celé 2 dny. A je to jako neskutečná námaha, neskutečná porce práce, kterou tady odvedli. A jsem na ně hrdý teda. A to byla poslední informace 3. letního zpravodajství na Padelské kabelové televize. I tentokrát měly jednotlivé zprávy společného jmenovatele. A tím byl pohyb. Ať už geologického podloží, rukou po klaviatuře, lidí mezi kontinenty, dětí při tanci a sportu, jsme stále v pohybu. I když spíme nebo bdíme. A to znamená, že žijeme. Naschledanou. Práce na první etapě výstavby horkovodu, která propojí 2. základní školu s budovami nového kláštera, finišují. Oddíl vodních sportů čeká stěhování do nových prostor. Kdy a kam to bude, nám prozradil místostarosta města. Z napajedelské farnosti odešel po 15-letém působení páter Richard Turko do nového působiště. V závěru školního roku uspořádal sbor dobrovolných hasičů napajedla ukázkový den pro žáky 1. základní školy. Dobrý den. Vítám vás u 1. srpnového vysílání na Pérelské kabelové televize. Práce na první etapě výstavby horkovodu v Napajedlích pomalu finišují. Tato část propojí 2. základní školu s budovami nového kláštera. Od 3. června probíhají práce na budování horkovodu, který v 1. etapě výstavby propojil 2. základní školu s budovami kláštera, a v 2. etapě se na tuto větev napojí i budovy mateřské školy. Výkopové práce probíhaly ve velkém rozsahu hlavně na klášterním nádvoří a trasa těchto výkopů pokračovala směrem k mateřské škole, přes kterou prošla okrajovou částí a vyústila v areálu sportoviště. Odtud směřovala k budově zázemí volejbalistů v bývalé školní kotelně. Termín pro dokončení prací 1. etapy byl 30. červenec, kdy se stavební aktivita přesunula již zcela do areálu mateřské školy. Pokud by to technické okolnosti dovolily, měly by se pod zpevněnými plochami provádět protlaky, ale ve většině trasy nového horkovodu byl prováděn otevřený výkop. Důvodem bylo území s velkým množstvím inženýrských sítí a tak až při samotné stavbě se průběžně vyhodnocoval konečný způsob pokládky vedení. Samotný horkovod je tvořen před izolovaným potrubím,
které ztrácí při dopravě tepla jen plus minus 2 stupně Celsia. Toto potrubí je ukládáno do písku, který pružněji než zemina reaguje na rozpínání a smršťování potrubí v návaznosti na stupních přepravovaného tepla a výši tlaku, potřebného k jeho přepravě. Horkovod je zdrojem tepelné energie a nahradí původní plynové kotle pro budovy kláštera s vysokými stropy i pro 4 budovy mateřské školy a pomůže tak celkovým úsporám nákladů za vytápění a ohřev vody. Oddíl vodních sportů čeká stěhování do nových prostor. Kdy a kam to bude, nám prozradil místostarosta města Vilém Skála. Při tělovýchovné jednotě Fatra Slavia Napajedla funguje oddíl vodních sportů, který sídlí u řeky Moravy na třídě Tomáše Bati. Místo, které nyní využívají, se ale nachází v zóně, kudy povede dálnice D55, a tak už nyní město Napajedla chystá projekt na stěhování tohoto oddílu do jiných prostor. Činnost vodních sportů v Napajedlích má dlouhou historii, ale je známá především těm, kdo se o tento druh sportu zajímají. Přesto jejich činnost je celoročně velmi bohatá a neprobíhá pouze v České republice. Díky nim znají město Napajedla i za hranicemi naší země. Na každou valnou hromadu TJ, pod které vodní sporty v Napajedlích patří, jsou zváni zástupci města Napajedel a probíhají schůzky pravidelné z TJ, kde jsme informováni o tom, jak si který z oddílů vede. Hradí město vlastně nějaké náklady, třeba na energie, nebo je to v rámci právě tělovýchovné jednoty? Je to všechno v rámci rozpočtu tělovýchovné jednoty, ale my samozřejmě víme ty rozpočty těch oddílů, které jsou součástí té je. Pro vodní sporty to bylo letos 130 tisíc korun, ten příspěvek, kterým hradí většinu jejich rozpočtu. V místech nynější klubovny a loděnice oddílu vodních sportů by měly procházet piloty, na kterých bude umístěna čtyřproudová dálnice D55. Kdy to přesně bude, není ještě zcela jisté, ale město Napajedla už má pro vodáky vyhotoveny plány na nové zázemí. Město, když se dozvědělo hned, že k této situaci dojde, tak začalo hledat místo pro vodní sporty a našlo místo v chatě turistického oddílu českých turistů s tím, že ta budova, která teďka je na kapli, tak se kompletně v podstatě zbourá, protože je v havarijním stavu a vyroste tam nová budova, která bude sloužit zároveň pro vodní sporty, tak pro turisty napajedelské, kteří tam jsou doteďka. V podstatě ti vodáci se tam vrátí, protože podle mých informací tam začínali od nějakých 70. let v té budově, takže se vlastně jenom přes tady tuhle loděnici vrátí zpátky do té původní budovy. Náklady na tu budovu se pohybují někde kolem 22 milionů korun, včetně DPH. Diskutujete i s nimi vlastně, co všechno ti vodáci potřebují, zázemí pro lodě? Tohle byl takový zajímavý projekt, protože, jak jsem říkal, bude to sloužit dvěma oddílům, takže jsme se snažili najít pro oba dva oddíly to nejlepší. Nakonec ta budova bude rozdělená v podstatě 50 na 50, obom oddílům zvlášť. Ano, debatovali se, několikrát se překreslovali ty prostory, kde ty lodě budou mít umístěné vodáci. Je to vlastně taky blízko vody, nebo budou muset vodáci vlastně přenášet ty lodě trošku dál? Asi o pár metříků než tady budou muset, ale to místo jsme zvolili i z toho důvodu, aby to měli blízko k vodě. Když vlastně byste se podívali na to umístění, tak tohle je ta nová chata, která vznikne, tohle fotbalové hřiště na kapli a tady už je Morava. Bude tady ta budova nějak patrová, aby měli vlastně ty sklady, kam umístit ty lodě? Bude patrová, určitě v prvním patře ta budova bude rozdělená plus minus 50-50. Tady můžete vidět část pro sklad pro vodní sporty, vidíte nakreslené lodě a případné další pomůcky. Tahle druhá část bude sloužit pro klub českých turistů. Druhé patro bude zase rozděleno plus minus půl na půl, spolková místnost pro vodní sporty, spolková místnost pro turisty, včetně zázemí. Každý se bude starat sám o ty prostory si uklízet. Tady vám ještě můžu ukázat, jak plus minus ta budova bude vypadat. Bude to opravdu vidět, že to je společná stavba pro klub českých turistů a pro loděnici. V jakých prostorách tedy vodní sporty teďka fungují a jak dlouho vlastně tady jste? Fungují tady v těchhle za nama, co vidíme. Je to pěkně, že? Myslím si, že je. Jsme tady od roku 2003, kdy jsme dostali tu možnost po skončení činnosti vestarského klubu se sem přestěhovat a od té doby vlastně tady obýváme. Kolik členů vlastně v současnosti vodní sporty mají? V současnosti 66 dospělých na 18 a 6 dětí a tak nějak to snad přibývá, protože těch dětí je vždycky málo, no, tak co si budeme povídat. Jak vlastně se ty vodní sporty dělí?
Začínali jsme s divokou vodou a postupně přecházeli jsme na mořské kajaky. V zimě jezdíme eskimovat, takže plavání a taky lyže, kola. Kolová sekce docela je taková, bych řekl, rozšířená teď u nás taky. No a pěší turistika. Kde vás vlastně můžeme najít, kde vlastně uvidíme tu vaši činnost? Máme svoje oficiální webové stránky, které udržujeme jak po stránce fotografické, tak jsou tam články, plány, akcí, takže hlavně tam. Potom udržujeme docela dost, bych řekl, pěkně nástěnku jednou za čas, když na nás přijde řada vedle Romika tehdejšího. A potom reklamy různě na těch závodech, případně máme na lodích reklamu Vodáci na pajedla na altánu obrovskou, bych řekl fakt, jako, že jo, protože asi 2 nebo 3 metry velikou. Jak vlastně na těch soutěžích si vedete? Někde vítězíme, někde prohráváme, to je asi tak jako všude. Řekl bych, že ty vytrvalostní sporty, tam jsme na předních místech, co se týká divoké vody, tak zhruba tak ve středu asi. Víte o tom vlastně, že se budete stěhovat, už jste mi vlastně říkal, že už i ta budova není vlastně vaše. Mm-hmm. My už to řešíme, já si myslím, že první zmínka měla být někdy v roce 2010, už ta loděnice neměla stát, takže my už tak nějak bych řekl v tom pozadí, už to řešíme hodně dlouho. Samozřejmě teď už to přešlo hodně na přetřes a už asi, já nevím, 2-3 roky se řeší lokalita, řeší se plány, takže... Samozřejmě o tom víme, loděnice ta už je prodaná, ředitelství silnic a dálnic, takže my jsme tady jako kdyby v nájmu, než přijede ten veliký s tou kulou a všechno nám to i rozflága. Jak se budete cítit vlastně, až toto budete opouštět? Je to tady tak za bučkem, když to tak člověk řekne, blízko vody? No, je pravdou, že když jsem sem poprvé došel v roce 2003 a dostali jsme tu nabídku, jako kdyby to trošičku začat využívat, tak se mi tady hodně zalíbilo. Nicméně je pravda, že my se vlastně vracíme jak kdyby zpátky ke kořenům, protože my jsme z turistické chaty na Kapli vlastně vzešli, protože já tam jezdil asi od roku 79 na vodě a pak jsme dostali nabídku víceméně jít sem. Takže není to až úplně taková pro nás, bych řekl, hlavně pro některé změna. No a uvidíme hold, jak to bude vypadat to soužití, protože přeci jenom oni už se taky poměnili, my trošičku taky. Vzdálenost, bych řekl, k vodě, to tam známe. Je pravda, že jsme chodili přímo, teďka to budeme muset chodit okolo, ale já myslím, že se to dá nějak časem dořešit. Klubovna s krbem a vzpomínkami, místnost s pryčnami na přespání, rozlehlá loděnice s různými typy lodí i pedalboardů, přepravní vozík s nálepkami z výjimečných akcí a míst, kam se vodáci z napajedel podívali, i klidné zelené prostředí v blízkosti řeky, které bylo kdysi výletním místem i pro mnoho napajedelských občanů. Toto místo díky potřebám motoristů do pár let zanikne a vodáci doufají, že tak nenastane dříve, než se budou mít kam přestěhovat. Uzavření smlouvy o dílo s architektem Michalem Hladilem na zpracování projektové dokumentace pro společné řízení s termínem podání žádosti na stavební úřad o společném povolení by mělo proběhnout už do 30. září letošního roku. Pak bude záležet na délce trvání vydání rozhodnutí o společném řízení. Předpoklad je, pokud to půjde dobře, do poloviny roku 2025. Realizace stavby nového společného zázemí pro vodní sporty a klub českých turistů by pak mohla začít na jaře roku 2026. Z napajedelské farnosti odešel v měsíci červenci po 15-letém působení páter Richard Piotr Turko do nového působiště. Rozloučit se s knězem napajedelské farnosti před jeho odchodem do nového působiště přišli nejprve představitelé města, a to starosta Robert Podlas a místostarosta Vilém Skála. Při neformálním rozhovoru padlo i místo nového působiště v Němčicích nad Hanou. Jeho odchod z napajedel je v rámci letního přesunu hned několika kněží najednou v celé olomoucké arcidiecézi, kdy je třeba doplnit farnosti, kde odchází kněží na odpočinek, nebo jsou dlouhodobě nemocní a nejsou schopni se plně věnovat všem povinnostem. Také noví mladí kněží po svém působení jako kaplani nyní dostávají svou samostatnou farnost. Velké loučení připravili páteru Richardovi, ale hlavně místní farníci, a to 14. července při jeho poslední nedělní mši svaté v Napajedlích. Zástupci místní farnosti mu předali album s fotkami na farní život, olivovník, pod kterým až vzroste může hledat stín, poukaz na velké balení kávy a nový vyšívaný mariánský ornát. Dlouhý potlesk vestoje pak byl velkým poděkováním od všech farníků za jeho působení v Napajedlích. Za 15 let ve farnosti zažil hned po svém příchodu svěcení nových varhan,
desítky různých varhaních i slavnostních koncertů, stovky mší svatých, obřadů, besídek dětí, žehnání tříkrálovým koledníkům, svatováslavské mše, vnášení duchovna mezi občany a návštěvníky města. Náročné opravy uvnitř kostela i jeho venkovní fasády či svěcení repliky sochy Panny Marie. Toto všechno je jen hrstka těch viditelných akcí mezi stovkami každodenních činností pro farnost a farníky. Jak sám ale řekl, nerad se otáčí zpět a kapitola na Pajedel se tímto pro něj uzavírá a otvírá se mu nová ve farnosti v Hanácké oblasti. V Napajedlích bude nyní působit páter Josef Říha, který byl děkanem v Uherském Hradišti. V závěru školního roku uspořádal sbor dobrovolných hasičů Napajedla ukázkový den pro žáky první základní školy. Práce hasičů, ať už profesionálních nebo dobrovolných, není lehká a vyžaduje od členů sboru nebo výjezdových jednotek komplexní znalosti nejen v hašení požárů, ale také v poskytnutí první pomoci a záchraně lidských životů. Co všechno jejich práce obnáší, ukázali žákům první základní školy hned na několika stanovištích. Žáci se tak například seznámili s používáním pomůcek pro první pomoc, jak se v konkrétních situacích chovat a v praxi si mohli vyzkoušet, jak správně obvázat ránu či zafixovat zlomenou končetinu. Na jiném stanovišti zjistili, že zafixování a přemístění zraněného i z těžko přístupných míst musí být týmová práce, kdy je třeba se předem domluvit na společném postupu, aby zraněného dostali bezpečně k transportnímu vozidlu a aby mu přinesení nespůsobovali další zbytečnou bolest. Třetím stanovištěm bylo hašení, které je a bude vždy prioritou hasičských sborů a jednotek, které se vepsalo i do jejich názvů. Velmi atraktivním stanovištěm pro žáky pak byla zkouška hasičských obleků. I toto je vlastně svým způsobem věda. Ať už při vyhodnocení jednotlivého hasiče, co si k danému zásahu obléknout, a pak hlavně jak si oblek správně utěsnit, aby se na tělo nedostal žár či nějaká nebezpečná látka, a aby nevdechl kouř, či aby se mu nezamlžilo vidění. Mít na sobě takový oděv vyžaduje i dobrou fyzičku, kdy se musí při zásahu pohybovat rychle a účelně. Žáci první základní školy se tak dozvěděli spoustu nových informací o technice i o náročnosti hasičské profese. 9. a 10. srpna se v Napajedlích uskuteční už 24. ročník moravských chodníčků, které jsou vždy setkáním souboru tří národopisných oblastí – Slovácka, Valašska a Hané. Moravské chodníčky v Napajedlích budou i v letošním roce dvoudenní, kdy v pátek 9. srpna se od 20 hodin uskuteční na nádvoří nového kláštera v prostoru zahrádky Café Klášter setkání ženských a mužských pěveckých sborů, které se věnují lidové písni. Pro letošní ročník bylo vybráno téma zvířata, a tak se můžete těšit na desítky známých i neznámých písní, do kterých jejich autoři vepsali i různé domácí či divoké zvířectvo. Během programu se vám představí mužské sbory Napajedla, chlapčiska ze Spitinova a mužáci z Dubňan. Ženské sbory, babčice ze Spitihněvy, Rokitenka z Liptálu a Dremolice z Dubňan. Pěvecký sbor Blaženky ze Vsetína, dívčí sbor Radovan, Sem tam sbor a cymbálové muziky Špica a Horobíci. V sobotu 10. srpna o 16 hodin se pak v areálu klášterního nádvoří uskuteční vystoupení folklorních souborů, kdy vedle domácích tanečníků z Radovanu, Radovánku a pozdního sběru vystoupí folklorní soubory Včelaran z Topolné, Vonica 80 Zlín, Malena z Malenovic a Klas z Kralic na Hané. Tyto soubory mimo jiné doprovodí cymbálové muziky. Maková při základní umělecké škole Rudolfa Firkušného, Rováš, Šafrán a Hanácká muzika. Program doplní ještě mužský sbor Mužáci Zlín. Ani na 24. ročníku moravských chodníčků nebude chybět fotokoutek, bosonohý chodníček, zpívání v klášterní kapli, výuka lidových tanců a večerní beseda u cymbálu. Z dnešního 1. srpnového vysílání je to vše. Přeji vám krásné letní dny a pro mnohé ještě prázdninové dny, plné odpočinku, relaxace a dobíjení životní energie z neopakovatelných zážitků. Naschledanou.
uplynulém týdnu začala rekonstrukce Čiperovy vily ve Zlíně. V Rožnově pod Radoštěm mají novou fontánu s 12 tryskami a festival Bundy zelený vynesl výtěžek 412 tisíc korun pro zlínskou onkologii. Takové jsou zprávy. Dobrý den, vítám vás u magazínu Zlínského kraje regionální televize TVS. Rekonstrukce Čiperovy vily ve Zlíně byla oficiálně zahájena. Vznikne zde nové kulturní a kreativní centrum, kde se budou setkávat umělci, zástupci kulturních organizací a žáci uměleckých škol. Historická vila Dominika Čipery ve své době ředitele firmy Baťa zlínského starosty a československého ministra je mimořádnou ukázkou reprezentačního sídla zlínské architektury. Výstavba byla zahájena v roce 1939 podle architekta Vladimíra Karfíka. Poté, co musela rodina svůj domov opustit, sloužilo sídlo jako dětský domov. Teď však vilu čekají opravy. Ta rekonstrukce je nutná a právě díky i dotacím z Evropské unie se nám podařilo zrealizovat takový jako hodně zajímavý a hodně veliký projekt, který věřím, že Zlínskému kraji a zejména dětem přinese velkou radost. Na konci roku 2025 by mělo být hotovo a co tady bude? Budou tady kulturně kreativní aktivity, které jednak připraví partneři, kteří jsou vlastně s námi propojení, včetně našich středních škol, které se zabývají kreativními činnostmi. A to od umělecko-průmyslových škol přes skláře a nábytkáře až po filmaře. Proto se v objektu vybudují učebny, kde budou probíhat vzdělávací workshopy ve spolupráci s krajskými odborně zaměřenými školami. Vzniknou zde i prostory pro fotografickou tvorbu či počítačovou grafiku. Venkovní prostory budou využívány k pořádání kulturních akcí. Můžeme tuto vilu po té rekonstrukci nabízet i veřejnosti, ať už privátním firmám pro jejich aktivity, anebo i pro veřejnost, aby se tady vůbec mohla přijít podívat. Protože věřím, že tu velkou částkou, kterou tady společně dáme, tak se ten prostor znova nastartuje a ta vila vlastně ukáže se ve své kráse, tak jak byla vlastně na začátku postavena. Rekonstrukcí domu zahradníka vznikne dokonce prostor pro poskytování ubytovacích služeb. V Čiperově vile bude navíc možné navštívit nově vzniklou expozici, která představí osobnost Dominika Čipery a rozvine téma architektonického konceptu bydlení ředitelských vil z baťovské doby. Celkové náklady dosáhnou 205 milionů korun, z toho 100 milionů by měla pokrýt dotace z Národního plánu obnovy. Muzejní budovy v Uherském Hradišti a Kroměříži čeká modernizace zabezpečení. Náklady dosáhnou bezmála 3 milionů korun. Polovinu z nich pokryje dotace. Každý si určitě pamatuje ničivý požár Libušína na Pustevnách v roce 2014. Ten zničil významnou architektonickou památku Dušana Jurkoviče. Aby se tato situace neopakovala, rozhodl se Zlínský kraj investovat do protipožární ochrany u dvou muzeí. Myšlenky na zabezpečení jsou velice důležité a já mám velkou radost, že právě ministerstvo tuto dotační výzvu vypsalo. Konkrétně vlastně v tom muzeu Kroměřížska, tam by měla vlastně být vybudována elektrická požární signalizace. Ty celkové náklady jsou přes 1,8 milionu korun a ta dotace z ministerstva pokryje 1,1 milionu korun. V hlavní budově Slováckého muzea v Uherském Hradišti zase dojde k rekonstrukci a modernizaci poplachového zabezpečovacího technického a kamerového systému. V tomto případě činí náklady téměř 1,2 miliony korun, ze kterých dotace z ministerstva pokryje 362 tisíc korun. Ty sbírkové archivy a ty sbírkové předměty jsou nevyčíslitelné hodnoty a všichni si přejeme, aby se nic nestalo, ale pokud už něco se stane, tak je dobré na to být připravený. Obě investiční akce mají být hotové ještě letos. Z brusu nová fontána s 12 tryskami, vodní mlhou a světelnými efekty zdobí Masarykovo náměstí v Rožnově pod Radhoštěm. Slavnostní spuštění, během kterého se hrálo, zpívalo, klaunovalo a děkovalo, si užili především děti. Rožnovské Masarykovo náměstí se konečně dočkalo příjemného osvěžení. Na začátku července byla totiž dokončena nová fontána. Jejíž slavnostní spuštění proběhlo v pátek 19. července. Je třeba říct, že ten projekt vznikl už v minulém volebním období. My jsme jej přepracovali, dopracovali, využili jsme nějakých nových nabídek a hlavně jsme využili, nebo byla jsem velmi ráda, že jsme dostali vlastně darem to osvětlení, které v původním projektu nebylo. Voda je živá, voda je život, to náměstí ten život potřebuje.
Myslím si, že lidé budou mít teď v létě ještě o jeden důvod víc sem zajít, že si tady prostě odpočinou, bude se tady dát dýchat, děti se tady vyřádí a to prostě k létu patří. Na programu bylo kromě slavnostního spuštění také klaunování s klauny na volné noze, vodní hudba v podání Illegal String Quartetu, vystoupení Avion Big Bandu nebo světelná show s DJem Forestem. Akci i novou vodní atrakci si užívali především děti. Jsem nadšený. Věděli jsme, že to je výborný krok, že náměstí potřebuje fontánu, potřebuje oživit. Bavili jsme se o tom roky a voda oživuje. A tady se to ukazuje i dneškem, kdy přišlo hodně lidí, ale už jsme to viděli v předchozích dnech, kdy přišli děti, s nimi rodiče, s nimi rodiny, kamarádi a najednou se náměstí plní. A to je to, o čem jsme se roky bavili. A je to správný krok a já s ním mám velkou radost. Fontána disponuje 12 napěňovacími tryskami, které doplňuje vodní mlha na sloupech a barevné osvětlení. To by se mělo používat především při slavnostních akcích ve večerních hodinách. Chtěli bychom fontánu podle samozřejmě klimatických podmínek mít v provozu od 8 hodin od rána. Měli jsme do 10 večer, což se ukázalo jako zbytečně dlouhé, na tom náměstí už nikdo nebyl a předpokládáme 8 nebo 9 hodinu. V létě bude ještě spousta příležitostí se tady možná potkat při nějakém koncertu, při nějaké recitaci, četbě, při nějakém jiném zážitku. Stavební práce byly zahájeny v dubnu letošního roku. Nový vodní prvek vyšel Rožnovskou radnici na 7 milionů korun. Kavárna života, kterou Krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně otevřela na svém onkologickém oddělení loni v červenci, slaví své první narozeniny. Kávu zdarma připravují dobrovolníci přímo v čekárně u ambulancí pacientům každý den. Projekt Kavárna života vznikl díky nadačnímu fondu Pavla Novotného. Loni v červenci byl provoz zahájen také v Krajské nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně, kde letos oslavili první rok působení. A jak to celé vlastně vzniklo? Já když jsem byl sám onkologický pacient, tak když za mnou někdo přišel a jenom si se mnou povykládal a zpříjemnil mi pobyt, tak mě přivedl na jiné myšlenky. Takže my tu kávu používáme takový ten vstup do té komunikace, do toho dialogu. No a ten člověk, kolikrát si dá to naši kávu, tak se s tím dobrovolníkem rozvykládá. Takže snažíme se těm lidem zpříjemnit tady pobyt, odvezit je od těch nepříjemných myšlenek, které bohužel ti klienti anebo rodinní příslušníci prožívají. A myslím si, že to je takové to zpříznění, že kolikrát tam i mezi těmi našimi dobrovolníky i těmi klienty vznikne nějaká vazba. Původně byla kavárna otevřená pouze 2 dny v týdnu. Postupně však dobrovolníků přibývalo a od letošního února funguje na onkologickém oddělení každý všední den od 9 do 11 hodin. O tom, že nejde o jednoduché poslání, se přesvědčila také náměstkyně hejtmana Zlínského kraje Olga Sehnalová. Pro nás, jako pro dobrovolníky, kteří jsme měli několikrát možnost si tady tuhletu práci nebo tady to, tu komunikaci s těmi pacienty vyzkoušet, já myslím, že ta odezva byla vždycky velice hezká, že to nebylo nějaké odmítnutí, nechte mě být, ale spíš byli možná rádi, že k ním někdo přijde a že se zeptá, jestli si tu kávu dají, takže ta atmosféra byla vždycky příjemná. Nejstarší dobrovolnice letos oslaví 80 let a nejmladší 23. Za dobu provozu kavárny dobrovolníci uvařili celkem 7111 káv a 850 čajů. A protože se provoz osvědčil, v plánu je nejen rozšíření sortimentu, který je podporován řadou sponzorů, ale také zapojení dobrovolníků do dalších aktivit nemocnice. Festival Bundy zelený opět ukázal, že hudba může spojovat lidi a zároveň pomáhat tam, kde je to nejvíc potřeba. Díky němu totiž bude možné pořídit onkologickému centru Zlín speciální chladicí čepice. O uplynulém víkendu se v Zádveřicích konal už tradiční festival Bundy zelený, který přilákal nejen milovníky country hudby, ale také všechny, kteří chtěli podpořit dobrou věc. Každým rokem je totiž výtěžek věnován zlínské onkologii. A kdo vlastně byli těmi letošními lákadly? Co se týká třeba dnešního jako pátečního programu, tak co jsou takové vyzdvihnu top kapely, jsou Nezmaří a Duo Bárka, Lenka Slabá, vlastně bývalá členka Nezmarů, kapela Monogram. No a sobotní program, samozřejmě taháky, kapela Forget. Dále také například Marien nebo Kameloti. Ti všichni letos usilovali o to, aby se podařilo vybrat co nejvíce finančních prostředků na speciální chladící čepice pro onkologické pacienty. V republice je pouze pár kusů.
Systém Paxman slouží k ochlazování těla při chemoterapiích a tím vlastně zvýšíme lidem ten komfort v tom, že nebudou muset za tuto věc platit jako úplný peníze, které se jinde platí, ale peníze, které je to bude stát, tak se budou zpětně recyklovat na onkologické oddělení, což je pro nás jako úplně úžasné, protože trvale budeme naplňovat ten náš projekt, kupme lidem čas na život a zvýšme jim ten komfort při té hrozné léčbě. Díky všem sponzorům a přispěvovatelům už projekt podpořili Komplexní onkologické centrum Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně částkou 6 milionů korun. Ve Zlínském kraji funguje nově pro rodiny s dětmi i mladými dospělými s poruchou autistického spektra ADHD a mentálním postižením Home Sharing. V celé České republice jej doteď nabízelo pouze 8 organizací. Centrum Ačko se sídlem ve Valašském Mezříčí poskytuje po celém Zlínském kraji služby pro rodiny s dětmi a mladými dospělými do 26 let s podezřením nebo už stanovenou diagnózou poruchy autistického spektra ADHD a mentálním postižením. Home sharing je vlastně sdílená péče, takže rodičům nabízí možnost se podělit o tu péči o dítě. My se snažíme jim najít hostitele, což je člověk, který se vlastně ve svém volném čase bere jejich dítě a tráví s ním čas, stará se o něho jako o člena své rodiny. Přihlašovat se mohou dobrovolníci, tedy hostitelé i rodiny z celého Zlínského kraje. Koordinátorka je pak spáruje i podle toho, kde bydlí, aby měli k sobě blízko. Základní podmínka je, aby byl starší 18 let, aby byl bezúhonný, to znamená, že má čistý trestní rejstřík, měl by být zdravý, jak psychicky, tak fyzicky, a potom musí projít přípravou, která vlastně ho připraví na to poskytování. Nemusí mít žádnou dřívější praxi s péčí o děti se zdravotním postižením. U rodin probíhá návštěva koordinátorky s konzultací a vyplněním dotazníku. Já službu Home Sharing znám ji z velkých měst. Nově jsem se dozvěděla, že funguje i tady ve Zlínském kraji, proto jsem se spojila s koordinátorkou paní Vrátnou, aby mi vlastně poskytla více informací. A já hlavně pociťuju v této službě výhodu v tom, že syn se může socializovat i s jinými lidmi, i dětmi, potažmo dospělými, více se začlenit do té společnosti, do toho kolektivu, a samozřejmě i mě to ulehčí práci, ať už jsem v zaměstnání, anebo i vlastně nějaká ta odpočinková činnost, ten relax pro mě jako pro maminku handicapovaného dítěte. Centrum Ačko je 9. organizací, která tuto službu v České republice poskytuje. Pečující rodiny i zájemci o hostitelství se mohou přihlásit prostřednictvím formuláře na webu centrum.ačko.cz. Všechny reportáže najdete i na webu itvs24.cz. Na viděnou.